liána duše, tak je nazývaná ayahuasca. Přírodní psychoaktivní látka, která se při obřadných rituálech užívá s cílem sebepoznání a duchovního růstu. U psychedelik ale byly zjištěny i antidepresivní účinky. Pro pacienty s depresivní poruchou tak mohou být tyto přírodní halucinogeny novou nadějí v léčbě. Právě proto se Tomáš Páleníček a jeho tým, kteří v expedici Neuron získali divokou kartu, vydají zkoumat terapeutické využití ayahuasky až do hlubokého nitra Amazonie, kde se této posvátné rostlině připisují léčebné účinky.